Foukání není ale žádná jednoduchá věc. Takový foukač, když se naučí vlastně foukat zcela, tak mu to trvá zhruba půl hodiny. Na půl roku. To by měl krásný. A někdo se to naučí dřív, někdo díl, no a někdo taky. Teď budeme otáčet vlastně tou skleněnou grafikou nad plamenem, který má 750 stupňů. Vlastně vyfoukneme řadu perlí a tomu se říká klauče.